Dnes vám poradím, jak v programu Rufus vytvořit instalační USB disk. Konkrétně Windows 11 instalaci. Takže tady na stránce Microsoft Software Download Windows 11 máte odkaz na stažení Windows 11. Tady si jedu dolů. Nastavím tady jazyk čeština. Potvrdím. A tady kliknu na ten soubor ke stažení 64 bit. Takhle se mi stáhne soubor ISO. Jede to docela rychle, těch 5,5 giga skoro za necelý 2 minuty máte stažený. Mezitím, než se to stáhne, tak si můžu tady stáhnout a připravit ten program Rufus. Takže ten najdete na stránce rufus.ie. Tady je odkaz ke stažení, takže kliknu stáhnout verzi 4.6 exe a vidím, že už jsem ho stahoval, že tady mám tu dvojku. Takže ho takhle spustím. Tak a takhle vypadá program Rufus. Kliknu tady na vybrat a tady na Cčku jsem si vytvořil složku čisté PC a tady kliknu na tu instalaci Windows 11 24H2. Tak soubor se mi načetl. Můžete si tady pojmenovat ten svazek. Jo, tady já už jsem to na tu flešku instaloval, takže jsem si to pojmenoval takhle prostě Windows 11 24H2. Takže si to můžu pojmenovat stejně. 11, 24 a 2 a dám spust. Asi po 10 minutách ta instalační fleška je hotová. Můžete se na ní tady rovnou podívat. Já to tady mám jako H. Tady jsou všechny ty soubory, jak vlastně vypadá. Ty adresáře a soubory jsou instalací.